Vítám vás u podcastu Všechno bude jinak. V tomto díle si budeme povídat o tvůrčím procesu, kreativitě a nástrojích, které umožňují jednotlivcům vytvářet hybridní audiovizuální počiny doslova hollywoodských standardů. Než vám ale představíme mé dnešní hosty, poslechněte si Ondru Svobodu a jeho pravidelný výčet novinek a trendů z oblasti umělé inteligence. Přeju fajn poslech. Sora od OpenAI totálně rozbila svět AI videa. Společnost OpenAI, která stojí za ChatGPT nebo obrazovým generátorem DALL-E, představila před pár dny nový AI model pro tvorbu videí. Jmenuje se Sora a dokáže vytvořit extra realistické video jen na základě textového zadání. Fascinující je, že výsledná videa jsou o flotilu parníků lepší než cokoliv, co dnes dokážeme dostat z Runway nebo Pika Labs. V čem spočívá kouzlo? Sora, na rozdíl od ostatních, dokáže simulovat chování světa, včetně základních fyzikálních zákonů. Pokud jste tak ještě neučinili, jděte teď hned na openai.com/Sora a prohlédněte si pár videí. Sora zvládne generovat videa o délce až 1 minuty, složit tato videa z několika záběrů, zachovat mezi nimi konzistentní vzhled i postavy. Mimo to dokáže vaše video transformovat do jiného stylu, změnit prostředí videa a samozřejmě rozpohybovat statické obrázky. Sora je zatím dostupná jen pro úzkou skupinu beta testerů, ale věřím, že za několik týdnů nebo pár měsíců se dočkáme i my ostatní. A pak to bude fičák. Čeká nás exploze vizuálně skvěle vypadajícího video obsahu, který bude téměř nerozeznatelný od klasického videa a jeho vytvoření bude za zlomek ceny i času v porovnání s klasickou produkcí. Fascinující metoda 3D rekonstrukce prostředí. Projekt Reconfusion sdílel působivé ukázky, které připomínají klasický průlet vnitřním prostředím, nasnímaným ve 3D. Tyto ukázky jsou k nerozeznání od průchodu 3D prostředím nasnímaným klasickými cestami. Rozdíl je ale v tom, že díky nové metodě stačí k vytvoření tohoto prostředí pouhé 3 fotky a jak už to tak u nových výzkumů a projektů bývá, tak i tento předčí všechny ostatní dosud dostupné metody. Co si z toho vzít? Buďme připraveni na to, že to, co je dnes nedokonalé nebo nejde, bude za pár měsíců úplně jinak. 3D objekty z jediného obrázku. AI vědci se nezastaví. Neuplyne den, kdyby nebyl publikován nějaký nový výzkum, který posouvá možnosti toho, co se s pomocí umělé inteligence dá udělat. Představte si, že máte jedinou fotku nějakého objektu. Nahrajete ji do kouzelného AI nástroje a za pár okamžiků získáte vygenerovaný 3D objekt. Tak už si to nemusíte představovat, můžete to klidně vyzkoušet. Samozřejmě, že úplné zázraky od toho zatím čekat nemůžeme, ale použitá metoda je opět o krok dále než všechny předchozí. Díky takzvanému Gaussian splattingu vznikají detailní 3D modely, které oproti těm klasickým nejsou tvořeny polygony, ale spíše jakoby s hlukem obrovského množství rozplácnutých barevných sněhových koulí. Proč zrovna sněhových koulí? Protože právě ty při rozplácnutí vydávají zvuk, který by anglicky mluvící popsali jako splat, tedy Gaussian splatting. Nechte svůj naklonovaný hlas vydělávat. Společnost Eleven Labs, lídr v oblasti syntézy a klonování hlasů, nově umožňuje vydělat na svém vlastním hlase. Stačí poskytnout alespoň půl hodiny kvalitní nahrávky svého hlasu, naklonovat jej a zpřístupnit pro všechny uživatele. Za každé použití vašeho hlasu pro syntézu textu pak získáváte zaplaceno. Funkce je zatím velmi nová, takže informace o tom, do jaké míry vám to zvládne zaplatit nájem nebo hypotéku, zatím nejsou dostupné. Pokud však máte zajímavý hlasový projev, otevírá se vám možnost přivydělat si téměř bez práce aspoň pár dolarů měsíčně. I ve spánku. A když jsme u těch hlasových klonů, tak dnešní úvod s novinkami nenamluvil Ondra. Celý úvod namluvil Ondrův hlasový klon. Dnes jste to možná ještě poznali, ale věřte, že všechno bude jinak.
Mám takový pocit, jako bychom se obloukem pomalu vraceli zpátky tam, kde to všechno začalo. Myslím, když první pohyblivé obrázky spatřili první nevěřícně zírající diváci. Na přelomu 19. a 20. století vzniklo nespočet výrazných filmových počinů, které odstartovaly zářnou budoucnost kinematografie, ale jeden celá určitě vyčníval a tím byl film Cesta na měsíc. Od iluzionisty, výtvarníka, mistra speciálních efektů a nakonec i režiséra George Mélièse. To se psal rok 1902. Jako průkopník vizuálních filmových efektů položil základy pro vznik nemalého množství filmových, trikových a výtvarných profesí, které se s rostoucí oblibou filmu staly nedílnou součástí většiny natáčení a později také postprodukčních trikových procesů. Pomeňme rovněž na Karla Zemana a jeho Cestu do pravěku, Vynález zkázy nebo Barona Prášila. A co filmová pohádka G. Duchové a scény s trpaslíky? Ještě dnes nechápu, jak Oldřich Lipský některé momenty vlastně natočil. To, co v minulosti měli na svědomí výtvarně a technicky nadaní jedinci a tvůrci, se s nástupem počítačů rozptýlilo mezi desítky až stovky úzce specializovaných zejména postprodukčních profesionálů. Po 122 letech jsme zase tam, kde to všechno začalo. U nadaných jednotlivců, kteří mají vizi, technické schopnosti, dostupné nástroje, jenž umí funkčně kombinovat a talent, který se nebojí rozvíjet. A právě o současné síle technologie v rukách jednotlivce, o kreativní vizi a víceméně neomezených možnostech audiovizuální tvorby, o slučování filmové, herní a virtuální oblasti, ale také o umělé inteligenci si budu povídat s kreativním designérem, art direktorem a režisérem Honzou Brucknerem a režisérem, kameramanem, Unreal Engine filmařem, hudebníkem a také docela obstojným zpěvákem Jaro Atrim. A díky i klukům z Fresh Eye Studia, kde tento podcast nahrávám. Kluci, přirovnali byste se k některému z těch zmíněných mástrů, profesionálů, vlastně průkopníků těch trikových výstupů filmových? Jaro? No, já si myslím, že tam šlo o trošičku jinou technologii, než máme dneska. Vlastně i bych řekl, že celá ta práce byla úplně jiná, než je dneska. A myslím si, že ten talent, který k tomu byl potřeba, tak byl i ty nároky byly vyšší na to, co musel ten člověk udělat, překreslování storyboardů, kreslení na papír, vyloženě fyzický matte paintingy, které byly na těch placech přímo dělaný reálnými umělci. A byl to vlastně úplně jiný systém práce, než my dneska děláme v postprodukci ve VFXku. A i bych řekl, že zábavnější. Já bych si strašně rád sáhnul na takový způsob, jakým točil třeba Karel Zeman, ale na to prostě tady dneska nikdo nemá prachy, nebo se do toho vlastně nechce pouštět, už je to taková spíš okrajová záležitost, ale strašně by mě to lákalo, ale bohužel jsem se k tomu zatím nedostal takto fungovat. Co ty, Honzo? Ty tam vidíš nějaký svůj jako no, tak, jak říká, nebo aspoň inspiraci? Tak jak říká Jaro, to byli velikáni, že jo? Velikáni z jiné doby, kteří prostě nám tady položili prostě fundamenty dalších generací filmařů. A v podstatě, když se člověk podívá na George Mélièse a bratři Lumiéry, kteří vlastně přišli tenkrát z kinematografii, tak oni si mysleli, že to je nějaká technologie a ten chlapík prostě v tom našel využití, protože poslal někam divadlo. Jo? Takže to byla jako velká revoluce. Já si teda myslím, že v dnešní době se taky dějí revoluční situace. A mě by třeba velice zajímalo, jak by dneska fungoval Karel Zeman, který byl neskutečný vizionář a uměl využívat ty technologie. Jak on by nám to dneska ukázal? Protože já si myslím, že on by v té době používal ty klasické materiály, tak jak to říkal Jaro, ale dneska si myslím, že by nám možná ještě vytřel zrak, jak on by uměl využít ty technologie, které máme právě teď k dispozici. Jo, to bylo určitě z jeho pohledu něco, co bylo samozřejmě využívat to, co je zrovna k mání. Chápu, no. Hele, já jsem to vlastně myslel tak, že oni ve své době museli zvládnout, obsáhnout obrovské množství různých jako skills, stejně tak, jako mám vlastně navnímaný vás dva, protože toho, co vy jste schopni jako propojit, ať už technologicky nebo kreativně, tak je hodně. I to je vlastně důvod, proč jsem se vás sem pozval. Ale vím, že máte trošku jako odlišný jako začátky, nebo aspoň tak to na mě působí, protože se vlastně jako úplně jako dobře neznáme, nikdy jsme spolu vlastně jako nedělali. Tak jestli mi můžeš třeba říct, Honzo, jak ty jsi začínal? A trošku nějaký jako svůj profesní vývoj. Já si myslím, že možná se máme společnou věc, jak jsme se krátce bavili a sledoval jsem jeho práci, že oba dva asi hodně sázíme na to, že jsme samouci, že opravdu jsme schopní se ty věci nějakým způsobem drillovat a zjišťovat.
No a mě to přivedlo vlastně k té tvorbě, to nevím, jak měl Jaro, ale já vlastně nejsem studovaný designem ani filmem. Já jsem původně úplně z jiného oboru, já jsem studoval stavební školu dopravní a během té doby jsem se vlastně dostal nějakým způsobem k 3D grafice. Dneska už to zní strašně, ale já už vlastně 3D grafiku používám od roku 2002, což je 22 let skoro. No bude to 22 let a je to jako, připadám si teda trošku staře teď, jako malinko pamětník. A během té doby jsem se pak nějak dostal do Prahy, ještě předtím jsem pracoval v nějakých hudebních klipech s Pavlem Sadílkem, což bylo pro mě hodně důležitý. Tenkrát jsme dělali hudební klipy v Cinema 4D a pracovali jsme spolu na několika různých českých interpretech, což bylo velice krásný období, pro mě úplně zasvěcení do té tvorby. V Praze jsem pak pracoval pro UPP, velký filmy hollywoodský a AC a tak dále, kde jsem se nějakým způsobem šáhnul na tu filmařinu, na ten drill. Tam jsem se nějak naučil jako trošku víc pracovat v tom týmu a tom systému. No a pak zase jsem se vrátil k tomu freelancingu přes virtuální realitu až k dnešku. Takže to je jako moje cesta a nevím, jak to mě přesně, mě by to hodně zajímalo. U tebe to asi nebyla stavební fakulta, to bylo co? No to ne, od kdy mám začít, jo? To je ta otázka, protože když mě bylo 8, tak jsem začal malovat obrázky, na tom není nic zajímavého, když mě bylo asi 12, tak jsem dostal první klávesy, začal jsem skládat nějakou hudbu. A potom, když mě bylo tak 13, tak jsme založili takový rapový duo s kamarádem, říkali jsme si DJ Heroin a MC Žalud. A natáčeli jsme takový klipy, že jsme si postavili třeba z prostěradla jako pozadí u mámy v obýváku a tam jsme prostě jako dali jsme si tam sepia efekt jako na té kameře, takže to byly VFX jako prase. A točili jsme před tím bílým pozadím. Rapovali jsme to radši možná nebudu říkat, ale lidi si to třeba najdou, podle toho jména je to ještě stále na YouTube. A potom, jak šel čas dál, tak já jsem spíš se upíchl v té hudbě, protože jsem začal třeba samplovat, kupovat různý vinily. Začalo se nám trošku jako dařit i s tou kapelou, která byla tak jako regionálně známá. No a potom teda, jak to šlo dál, tak jsem si uvědomoval, to už byl rok takovej 2008-2009, frčelo ještě pořád jako MTV a tady tyhle věci, já jsem u toho seděl furt a vždycky, když jsem přišel ze školy, tak jsem koukal na klipy. No a uvědomil jsem si, že by bylo fajn, kdyby jsme taky nějaký takový natočili a už jsem to nechtěl dělat jako před prostěradlem, takže jsem oslovil nějaký produkce tenkrát a ty si za to řekli 60 000, což pro mě bylo tenkrát úplně nepředstavitelný, že jo, samozřejmě jako normální cena, ale v té době mladý kluk, takže tímhle směrem to nešlo, takže jsem se snažil nějak vymyslet, jak to udělat své pomocí. Začal jsem se tím zabývat, no a už začínal nějak potom YouTube a Facebook a takhle. Já jsem se dostal k nějakým green screenovým jako videím a strašně mě to jako úplně nadchlo. Říkal jsem si, to chci dělat, tak jsem si vymaloval celou jednu stěnu, nebo vlastně celou místnost v baráku na zeleno. Koupil jsem si takový ty halogeny, jak se s tím svítí stavby, takový ty za 300 nejlevnější světla, co šli koupit a nějak jsem se do toho pustil, ale bylo to prostě všechno jako hrozně blbý. No a pak přišla vlastně revoluce, to už byl nějak ten rok 2010-11, kdy přišly ty DSLRka a s tím přišla vlastně úplně nová vlna jako vlastně amatérských filmařů. A já jsem to samozřejmě hnedka koupil, začali jsme s tím točit nějaký klipy, které už vypadaly docela dobře, protože to byla taková první jako kamera, která byla nějak za cenu, kterou si mohl dovolit běžný jako smrtelník a ten obraz z toho vypadal nějak jako už dobře, semi jako profesionálně. Tenkrát ještě byly hrozně drahý ty red kamery, jo? To byla nedostupná věc a teď se otevřely dveře těm filmařům, tak na to vzpomínám. Že se používali DOF adaptéry taky. jo, ale to bylo samozřejmě jako DOF adaptéry, to bylo strašně technicky náročné jako řešení a ve výsledku ten obraz z toho byl takový, jako experimentovali jsme s tím taky, ale pak jsme byli hrozně rádi, když přišly ty DSLRka. No a začali jsme točit klipy a pak to šlo vlastně jako hrozně rychle, protože my jsme to chytli hnedka na začátku, nějak v tom roce 2010, takhle to. A to ještě nikdo s tím jako netočil pořádně, takže my jsme se hrozně rychle vyšvihli, že jsme začali točit v klipy v Brně nějakým známým jako rapperům. A vlastně za 2 roky už na to, v roce 2013, už jsme točili prostě v Praze pro činasky z dronů, z redky a tady tyhle věci. Jo. Takže se to hrozně rychle tady takhle vyšvihlo a
pak jako nějak se to drželo, že jsme točili nějaký klipy, pak jsme se přestěhovali do Prahy, protože původně jsme byli z Brna. No a pak vlastně nějak jsem začal, zase jsem se zpátky vrátil k tomu green screenu. Měl jsem další kapelu potom, která se jmenovala Noise Don't Cry, to už jsem přetočil teďka o 5 let, to byl rok 2018. A říkal jsem si, bylo by fajn natočit jako takovej sci-fi klípek prostě s takovým postapokalyptickým prostředím, ale dělal jsem to všechno skrze jako žádný 3Dčko, jenom jsem vybíral ve Photoshopu prostě různý jako pozadí a různě jsem je skládal jako na sebe, dělal jsem z toho takový ty matte paintingy, jako, ale všechno to bylo ve 2Dčku. A na to jsem naklíčovával jako ty záběry, dělali jsme tam různý jako efektový záběry, jako že tam třeba hoří, jako člověk spadne na zem a vzplane prostě plamenem. To jsem točil tak, že jsem lítal po garáži a zapaloval jsem různý jako předměty, že jsem zapálil jako balón třeba nebo jako různý klády, klacky a to jsem potom jako natáčel a pak jsem to mapoval, jako trackoval na to jeho tělo. Speciální efekty, no. Takže to tam možná bylo trošku z toho Karla Zemana. Jako a to mě právě na tom baví nejvíc. Jako dneska už bych to udělal pomocí nějaký simulace asi nebo něčeho takového, ale tady si musel přijít s kreativním řešením. No a my jsme s tím vyhráli tenkrát nějakou soutěž o klip roku a tak jsem si říkal, wow, tohle je fakt jako potenciál. No a pak jsem objevil ten Unreal, no. A to teda jako mě přetočilo úplně z hůru nohama. No, pardon, no to je dobrá tak to je relativně nedávná historie, jako to je třeba 2 roky, 3. Covid, ne? No, nějak kolem covidu, no, to bylo. Vlastně myslím, že to bylo ještě těsně nějak před covidem, kdy se to stalo a já jsem vlastně chtěl natočit klip, který by vypadal jako hra. A tak jsem si začal zjišťovat o tom Unrealu a tak jsem si to stáhl a pak jsem si říkal, sakryš, to ale nemusí vlastně vypadat ani jako hra, jako to může vypadat docela reálně. Tak jsem s tím začal experimentovat, no a teď jsem tady vlastně. Nedělám nic jiného už, nebo dělám spoustu jiných věcí, ale co se týče té filmařiny, tak jsem se zafokusoval na ten Unreal a dělám vlastně virtuální lokace v Unrealu, natáčím na green screenu a kombinuju tady tyhle světy nějak dohromady. No. Takže jak by ses definoval teďka z hlediska profese? Unreal Engine Filmmaker si říkám, protože já jsem se charakterizoval jako asi 50 věcí, ty jsi sám tady říkal spoustu věcí, ale zjistil jsem, že to není úplně dobrý, protože ty lidi fakt jako potom nemají kam si tě zařadit a je to pro ně těžký vlastně v tebe najít vůbec nějakou důvěru. Když ty se prezentuješ jako, že umíš všechno, tak je to takový podezřelý pro ty lidi. Takže si říkám, budu se soustředit na tohle, budu se prezentovat jako Unreal Engine Filmmaker a takhle jsem si to vlastně zjednodušil, byť dělám spoustu dalších věcí. No. A ještě, jestli můžu, to vlastně, Martine, ty se ptal předtím, že co nás jako spojuje, nebo že máme něco společného. A já jsem tam vlastně v tom tvý řeči vlastně zaznamenal několik takových bodů, kdy jsem si úplně jako se mi zazářil, říkal jsem si, jo, to jsou ty vzpomínky, to je ta nostalgie, jak vlastně jsme se snažili nějak v úzovkách pitlikovat, když jsme dělali ty první klipy, nebo když jsme poprvé natáčeli na zeleně a podobně. A vlastně ono, tenkrát taky byly období, kdy my jsme se museli přizpůsobit těm novým technologiím, protože jednu dobu se ještě dělalo to, dokonce to jsem ještě se o to trošku otřel, to bylo nějak na přelomu, to bylo 2005, 2004, 2005, 2006, tak v té době se ještě dokonce občas stávalo, že se stejně točilo na film a pak se to přepisovalo do digitálu, aby jsme do toho mohli dodělávat ty digitální efekty. Jo, což vlastně jako bizarní situace. Dneska se k tomu některý ty velký režiséři vracejí. Zároveň během té doby, co si popisoval, tak se nám měnila i velikost toho formátu. Postupně se to začalo dělat širší. Pak se to začalo otočit na vertikál, takže se nám mění i formát toho obrazu. No a teď mi připadá velice zajímavý právě ta práce s tou zelenou, protože nás vlastně provází ta zelená, jak ta pověstná červená niť skrz tu tvorbu od dob prostě klíčování a my se vlastně vracíme zpátky do historie k nějakému tomu zadnímu projektování, ale novýma technologiemi, což je taky zajímavý. Jo, takže vlastně je to v takovém zvláštním kruhu. To je téma samo o sobě. Já jsem se rozhodl touhle cestou úplně nejít, protože jsem rozuměl tradičnímu green screenu líp a myslel jsem si, že těch lidí, co dělají ty ledky, protože tenkrát do toho bylo hrozný nadšení, když vyšel Mandalorian, tak všichni se pouštěli do ledek. Já si říkám, hele, ta technologie je velmi omezená tím, jaký typ záběru tam
tam dokážeš udělat, pokud nemáš fakt jako obří megastudio, jako jak bylo na tom Mandalorianu, tak pořád i s tím, co máme tady v Praze k dispozici 12-metrový na šířku, tak jsi hodně omezený s tím, co tam můžeš dělat. Říkám, nebudu se do toho pouštět, prostě zůstanu u toho svýho green screenu, vlastně jsem teďka rád, že jsem u toho zůstal, ale je to strašně zajímavý a přesně tak, jak říkáš, já tomu říkám zadní projekce na steroidech, protože ono opravdu se vracíme tady k těmhle postupům, ale i s těmi omezeními samozřejmě. To je krásně řečený, jako zadní projekce na steroidech, protože to je přesně ono, to, co tenkrát nešlo, změna perspektivy a každý tu zadní projekci netka prohlíd, tak dneska už ji ty lidi moc neprohlídnou. Ale souhlasím s tím, že asi ta technologie sama o sobě, k tomu se možná dostaneme potom, není samospásná. Já spíš věřím vždycky v to nějakým způsobem rozumným ty technologie kombinovat. To znamená prostě, hele, uděláme zadní projekci na nějaký blízký záběry, na close-upy, na celkový záběry, třeba green screen, a nějak kombinovat ty technologie tak, aby se člověk nestal obětí té technologie, která ho svazuje, protože každá ta technologie má své pro a proti. Jo, to máš pravdu. A to si možná jeden z mála lidí, kteří na tohle přišli, nebo který o tom slyším mluvit, protože já jsem přišel úplně na to stejný, že je fajn to kombinovat. Lidi se toho hrozně bojí, takže já dělám úplně přesně to stejný, že třeba máme malou ledku v kombinaci s green screenem, na detaily používáme ledku, protože na tom rozostřeném pozadí se ledco schová a je to podstatně jednodušší natočit nějaký close-up na ledce. No a potom na ty široký, který právě na té ledce jsou zase náročný, tak se používá ten green screen, a když to dobře nakombinuješ, tak to vlastně jako je, takhle jsme točili Kabáty třeba klip, kde jsme fakt jako to kombinovali, měli jsme tam široký záběr, kde jsme měli takový rameno jako robota, který tam jezdil, věci, které by jsme prostě s ledkou neudělali, no ale potom jsme měli blížší záběry, close-upy a ty jsme dělali na ledce. Takže dá se to zkombinovat a je to dokonce jako si myslím super nápad. Nevím, proč to lidi vlastně nekombinujou víc, no. Asi se toho bojí. No ale to je taky tím, že ne každý má ten přesah, jo? Aby dokázal pochopit ty vzájemné jako vazby, ten vliv jedné technologie jako na tu druhou. Ty jsi Jaro ještě říkal, nebo ty jsi definoval tu svoji pozici, nebo tu profesi jako Unreal Engine filmmaker. Ty to máš jak? No já mám tu pozici teď rozkročil mezi dvouma světy, mezi takovým tím světem, kdy se zabývám kreativou, tvorbou kreativy a arťáctvím, takže vlastně ty věci nějakým způsobem navrhu, vymýšlím, ale zároveň občas rád prostě vezmu do ruky ten 3D krumpáč a rád se ještě zakupám, protože 3D krumpáč, protože je jako krásný občas jako vytvořit něco fyzického, reálného, a takže pořád tvořím v tom digitálu. Jo. Takže to na ten matte painting, o kterém mluvil Jaro, vlastně je pro mě třeba hrozně zajímavá věc, když jsem na to měl nějaký jako povídání, nějaký přednášky, kdy přesně jsme řešili ten matte painting s ohledem na doby Karla Zemana, Ameliese a dalších, prostě pak Star Wars a tak dál, kdy v podstatě, že ty lidi to kreslili na sklo, jo, proto to byly ty matné malby, že na tom skle, a zašlo jim sluníčko, znělo se světlo, celá ta malba přestávala dávat úplně smysl. Jo. Byl to boj s časem, takže my vlastně máme dneska úplný luxus oproti tomu, co mívali naši předci před nějakýma 50-70 lety, kdy ten matte painting vypadal trošku jinak než dneska. A cítíte, že jste v tuhle chvilku už hotoví, co se týká profese a vůbec té vaší pozice, jakože tak, jak jste se definovali? Nebo máte třeba ambici, nebo doufáte, že se objeví jako další nějaký technologie a budete to furt slučovat a z Unrealu pak se z tebe stane Bůh ví co zase? Nebo ten Unreal ti přijde jako... Není možný být hotový jako tady za téhle situace, co se děje kolem. Jo. Se podívej, prostě ten vývoj je tak překotný, že člověk to musí pořád sledovat, pořád být ve střehu, aby mu něco neuniklo, protože tohle jsou velmi jako technologický profese, technický profese. A jako, kdybych byl hotový, jako, tak jsem brzo hotový jako filmař, i protože teďka přichází různý nové technologie AI, však o tom si ještě určitě budeme povídat, takže není možný být jako hotový za současné situace. Pořád se člověk musí vyvíjet a učit novým věcem. No. Naprosto souhlasím, hotový, co to znamená, jo? Že člověk ustrne a má pocit, že už jako se není co učit, ale čím víc se zajímáme a víme, tak víme, že toho je mnoho k poznání, naučení se. Jo? Ty technologie teď se na nás zvalají úplně neuvěřitelným způsobem. To asi teď nebudu nějak rozebírat, k tomu se asi dostaneme, ale je to tak. Jo. Prostě myslím si, že i proto možná máme třeba tendenci, tady jak slyším Jaro, zkoušet víc věcí a tyto nové techniky právě kvůli tomu, abychom se přizpůsobili v tom, jak se ten svět té kreativy a tvorby mění. Ta produkce se mění doslova před očima. Co je vaše nějaká
jako zásadní nebo klíčová vlastnost, ať už to nějaký skill nebo osobnostní charakter, který vlastně je z vašeho pohledu úplně nejzásadnější pro to, jaký jste? Trpělivost určitě. Jako já mám ten dar, že dokážu vydržet strašně dlouho u věcech, u kterých ostatní ztrácí pozornost. Takže já opravdu dokážu do toho čučet nesmyslně dlouho a pořád být relativně jako pozornej. Takže pokud děláš něco v postprodukci a tam to ani není o tom, že třeba využívat pořád ty stejné postupy. Člověk musí často přicházet úplně s novými způsoby, jak dělat věci a potřebuje proto, nejsou to repetitivní tásky, takže potřebuješ opravdu tu pozornost 100% udržet třeba na hodně dlouhou dobu a to jako já díky bohu umím, takže bych řekl asi tohle, no, že je takové nejzásadnější pro mě třeba. Takže takové jako, jak bychom se pochválili, co umíme, jo? Takový sebechvalný místečko, no. Já nevím, mám myslím, že na čem stojí ten tvůj úspěch vlastně, když... Já si myslím, že to, co mě asi baví, to, co mám rád a to, co mám pocit, že mi jde nejlíp, tak to je ta kreativní příprava, kdy opravdu nějakým způsobem se snažím na to věc podělat z větší šíře a pak začnu jako nějakým způsobem observovat po těch detailech. Jo? Vždycky, když takhle třeba děláme s někým, tak je to důležité i pro tu komunikaci, aby ostatní pochopili, co vlastně děláme a aby třeba ten tým pochopil, jakým způsobem budeme tvořit ten celek a každý našel tu svoje místo. Takže to je jedna věc a druhá věc asi takový to nadšení pořád z toho objevování těch nových postupů, té kreativy a hledání nějakých dalších nových způsobů, jak to zjednodušit a zkrátit ten překážkový běh k tomu cíli, protože nás pořád ty technologie a prostředky, hodně čas omezuje. Jo. Takže to mě jako taky zajímá. Jo. No a ta radost toho výsledku, no, samozřejmě. No, potom. Tak to je to, co mě motivuje potom na ten konec a k tomu jde ta kreativní příprava. Takže myslím si, že pro mě asi ta kreativní příprava. Hele, Jaro tady zmínil, že vlastně game changer pro něj byl Unreal. Vlastně to teďka definovalo, nebo před těmi 3 roky definoval vlastně jeho jako vývoj a asi ještě do budoucna to nějakou dobu bude jeho jako hlavní nástroj nebo technologie, s kterou bude pracovat. I v případě tvým, Honzo, je Unreal jako takový game changer, pracuješ s ním? No, já vlastně, co se týká Runtime Engineu, tak já mám jakoby intenzivnější zkušenost práce s Unity, protože v něm jsme vyvíjeli různý virtuální projekty a rozšířené reality, protože vím, že Unity je, když jsme spolupracovali s developerama a programátorama, tak je to pro ně příjemnější. Co se týká Unrealu, tak s ním mám zkušenost spíš takovou jako testy a nějaké jako hraní si s ním. Já jednoznačně vnímám, že je lepší pro vizuální tvůrce a výtvarníky, už jenom třeba tím systémem nějakých těch nodů a podobně. A jako game changer, mi připadá, že teď je to takový slovo, který se opakuje velice často. Těch game changerů je teď opravdu hodně. A otázka je, který jako opravdu zůstane. Jo. Já třeba u Unrealu mám jenom jediný problém, že tak jako Unity, on byl původně stvořený pro vyvíjení her a ne pro tvorbu filmařiny. Jo. A takový ty funkce, co tam vlastně teď přibyly, jsou tam nalepený. Ale o tom asi může víc mluvit jako Jaro, jestli by tam třeba něco nezměnil. Jo. Mě by to třeba zajímalo. Rozhodně a nejenom, že bych to udělal, já se to velmi seriózně plánuju udělat, začít vyvíjet pluginy pro Unreal Engine, protože tam vidím velký nedostatek a zrovna teďka mám v plánu právě nějaký ty věci, které by implementoval. Protože takhle, Unreal Engine, jak jsi říkal, je stvořen primárně pro hry a práce s videem je tam nesmírnej jako voser. Prostě jenom naimportovat to video do té scény musíš vytvořit source media, musíš vytvořit texture, musíš vytvořit poměrně komplexní materiál instance, pak to všechno nalinkovat. Prostě těch kroků k tomu, jenom tam to video dostat je tolik a musíš buď si stáhnout nějaký materiál, který moc na to není, takže většinou, já to učím ve svých kurzech přímo, jak tohle dělat, jak si vytvořit materiál na pokročilý video úpravy, jo. Ale v podstatě v Unrealu není nic, jako máš v DaVinci After Effects, jakože barevný korektor, že si jako naimportuješ video a můžeš si měnit, já nevím, jas, kontrast, barvu, vůbec, jako to si musíš všechno udělat sám, musíš si udělat materiál, který je poměrně jako složitý pro ty lidi, co s tím začínají a jako přijde mně to šílený, proto jednak to učím ve svých kurzech, jak si tohle udělat. Mám kurzy, které se jmenují Unreal Engine for Indie Filmmakers a
vlastně teďka seriózně přemýšlím o tom, že začnu vyvíjet pluginy, které to budou řešit, protože dokonce ani zatím nic takového není, takže do toho asi půjdu a bude to další takový step, kterýmu se začnu věnovat. No. Takže vlastně, když to tak vezmu z toho našeho filmařského pohledu, tak ten systém, to Unreal, který je úžasný, je neuvěřitelně výkonný, protože já třeba ten pozitivum vidím v tom, to nemá smysl říkat, všichni znají na Nate, že nějaký ty lumeny a ty systémy svícení umožňují obrovské scény dělat během krátké chvíle, což je úžasný, ale zároveň je tam ten problém, že vlastně ty filmaři to v průběhu času upravovali k obrazu svému. Jo? Vy třeba Blue Camp a podobně, ty lidi, ty se to začali zapojovat, tak my nějakým způsobem začali rýsovat, kam by to mělo jít. A my vlastně teď zjišťujeme, že ten program uvidíme, jestli ho budu schopný připravit tak, aby třeba existovala nějaká filmařská verze. To by mě docela zajímalo, jestli půjdu tenhle cestou, nebo jestli se neobjeví nějakým způsobem třeba nový real-time engine třeba přímo pro filmový tvůrce, protože to je něco, co je taky možná otázka do budoucna. To by bylo určitě skvělý. Trošku by pak samozřejmě moje nápady tady v tomhleto vylepšit neměly smysl, ale to se prostě stává, že něco vyvíjíš a pak přijde ten developer, zabuduje tu funkci, na který pracuješ a zničí ti biznis, což se stává velmi často, ale tady v tomhle případě bych to i jako možná uvítal, protože ta implementace, vývoj těch pluginů není zas tak strašně složitá a nákladná záležitost a myslím si, že by mě to pomohlo, kdyby to bylo vyloženě součástí toho programu a filmařská verze Unreal Engineu s možností implementace videa, s možností, který má třeba DaVinci Resolve pro barevné úpravy, jednoduchý prostě videosekvencer. Taky kompoziční systém třeba. Ten tam je, ale to je ještě jako horší než cokoliv, co se jako viděl. Já myslím, že Unreal je ještě svatý proti Unity, který opravdu třeba do určité doby neměl ani timeline. My jsme tam nějakou dobu bojovali s tím, že nebyl tam timeline. To tam přibyla někde 2017-18, myslím, že tam přidali a opravdu přesně, jak si říkal, tak tam byly podobné bolesti jako Unrealu, kdy video shadery a podobné věci, řešily se tam prostě technologické problémy, které v běžných 3D programech jsou úplně samozřejmé. Ale zase je to ta daň za to, že prostě je to rychlý a je to všechno v reálném čase. Unreal Engine třeba neumí jednoduchým způsobem prostě rozmazat texturu, jako to úplně mě vytáčí, jo, tady tyhle, prostě to tam nejde. Tam není žádný node, kterým by si mohl rozmazat texturu a dělat takovýhle úpravy, takže na to musíš nějakým strašně složitým způsobem. No a je to fakt, a ten systém na compositing tam je, jmenuje se Composure a je to peklo. Je to fakt peklo, jako jo. Takže já doufám, že se v tomhle vývojáři polepší, že to nebude tak hned, protože mám nějaký plán. Ale bylo by to skvělý. Takový ten vtip, když chcete Boha rozesmát, řekněte mu o svých plánech, znáte to, ne? No, tak oni, co 3-4 měsíce vypřijdou prostě vždycky z novou verzí, ne? Takže člověk nikdy neví. No jasně. On podle mě ten tlak těch filmařů, nebo vůbec to, jakým způsobem se to rychle jako adaptovalo do té jako industry, jako je strašně rychle, jo? A ty filmaři jako cítí, že zejména ta indie obec filmařů jako cítí, že to jsou obrovský, jako, že to je obrovský jako nástroj, který oni můžou využít k tomu, aby vlastně začali dělat věci, které normálně jako nikdo nebyl schopen dělat jako v rámci jako malé skupiny filmařů a tvůrců. Takže v tom to vidím jako strašně jako přínosný a podle mě oni to cítí taky a zároveň i to slučování jako gamingu s audiovizí do budoucna. Jo. S virtuální realitou. Máte rádi klasickou filmařinu, anebo vás opravdu víc baví tyhle ty jako relativně složitý komplexní výstupy, kde to není jenom o tom natočit, sestříhat, obarvit a předat, ale jako o tom je to opravdu vymyslet, natočit s co nejvíce trikama a potom si s tím jako pohrát trošku 3D, trošku Midpaintu, trošku 2D. Jaký typ projektu je pro vás jako blížší, Honzo? Jako k produkci, k vytváření, myslíš? Obecně, no, co tě baví, obecně, jako, no, když máš nějaký jako šéf nebo i vlastní projekt, tak... No, mě obecně baví, když je ten projekt, čím dál víc si řeším ten obsah, jo, to, o čem to je, jaký je tam příběh,
co ten projekt chce říct, jakou bude mít atmosféra, bude působit na lidi, jo, jestli to bude nějakým způsobem ty lidi bavit, jestli to pobaví, nebo něco se naučí a podobně. Takže to je jedna z těch stránek. A co se týká té technologie, jestli se ptáš jako klasický film, tím myslíš třeba, že to je nějakým způsobem postavený na tomu nějakým scénáři. Já skoro spíš myslím jako technologicky. Jo? Myslím, že prostě použiješ jako kameru, střížnu, tam možná to i obarvíš, nebo použiješ nějaký kolorovací soft a pak to vyndáš ven. A nebo do tohoto procesu zapojíš dalších 5 různých softwarů, jeden animační, druhý 3Dčkovej. Jasně. Ty se ptáš na nástroje, takže já jako si samozřejmě myslím, že ty nástroje jsou skvělá věc. Mě samozřejmě baví to kombinovat, šejkovat, mixovat ty věci dohromady. To znamená prostě, tak jak tady potom vlastně mluvil Jaro, tak vlastně vzít ty možnosti, ty technologie, natočit živý herce, protože živí herci jsou pořád fajn, ale otázka, jak dlouho tady budou nebo nebudou. Myslím, že o tom byl nějaký ten jeden z těch posledních dílů tady tohle pořadu. A vlastně je to i věc, která se děje v rámci i Unrealu, kde tam máme možnost mít humans a ty systémy. Takže otázka je, jakou roli budou mít herci do budoucna. To je jiná věc. Ale každopádně jako pořádně baví kombinovat tu realitu s tou digitalitou a dělat nějakou fúzi. Jo. To vlastně tím vlastně směřu k tomu, že mě do budoucna i zajímá víc se zaměřit třeba na nějaký instalace, třeba audiovizuální instalace třeba v prostoru, protože ta doba se dneska strašně virtualizuje. Jo. Vytváří se taková jako opravdu digitální bublina, do které se hodně jako lidi zavírají a v rámci té virtuální reality jsem to vnímal o mnoho intenzivněji. Když jsem několik let jako pracoval s virtuální realitou, tak jsem si uvědomil, že je to sice zajímavá oblast, ale zároveň to člověk může trošku separovat od toho propojení se s tím prostorem. Samozřejmě ta rozšířená realita je trošku o ničem jiným. To je teď třeba téma, na který se nás možná budeš taky ptát, ale rozšířená realita a to, co vlastně teď trošku popularizuje i nové Apple Vision, tak to je možná něco pro nový typ filmařiny. Takže mě třeba zajímá propojení třeba interaktivity a filmu. To je interaktivita a film a to si myslím, že je něco, co je otázka teď pár nějakých dalších 2-3 let, že to přijde na téma. Jaro, u tebe to bylo tak, že si opravdu chtěl jako vyniknout a proto jsi šel tou cestou Unrealu a to klasické natáčení si zahodil jenom proto, že si chtěl mít konkurenční výhodu, anebo vlastně se ti to i víc líbí a takhle jako to mixovat a využívat vlastně tu technologii nebo ten mix těch technologií. Já jsem si uvědomil ten potenciál, když jsem udělal svůj první klip v Unreal Engineu a začali se mě ozývat lidi, že to chtějí a že to vypadá super. A cítil jsem takovej jako svěží vítr a uvědomil jsem si, že to má komerční potenciál, víc než to, co jsem dělal předtím, protože jsem trošku zapadl mezi ty všechny tvůrce. Jak jsem říkal, že jsem na začátku dělal ty videoklipy, tak postupem času se jich vyrojilo takovýchhle tvůrců čím dál víc. Ta technika byla čím dál dostupnější, takže v podstatě klipy hezky vypadající dokázal dělat potom už každý. A já jsem si uvědomil, že potřebuju něco, čím to vlastně zase posunu dál a budu trošku originální. A tím, že vlastně jsem natočil ten klip, zjistil jsem, že se to lidem líbí, že je o to zájem, tak si říkám, hele, budu se tomu věnovat naplno a prostě katnu všechno ostatní. Takže takhle, no. Nebylo to, že bych si řekl, Unreal je ta cesta, pojďme cestou Unrealu. Bylo to spíš, že jsem si řekl, zkusím Unreal, natočím si klípek a uvidíme. Udělal jsem to, bavilo mě to. A tak jsem u toho skončil. A ta tvorba mě baví vlastně, řekněme, i víc než standardní natáčení, protože hodně z těch věcí se přesunulo jak do preprodukce, tak i do postprodukce a mě hrozně baví všechny ty fáze tady tohodle. A v tom Unrealu například, když se dělají storyboardy, tak já je dělám tak, že už mám hotovou celou tu scénu a dosazuju si tam jenom takový panáčky na místo těch lidí, vlastně buď to jsou metahumans, nebo jsou to nějaký jako modely, ale už vlastně v podstatě já filmuju v preprodukci. Jo, já vlastně dělám ty storyboardy už s tím světlem, už s tou správnou kompozicí a tohle všechno mě na tom hrozně baví, že já díky tomu Unrealu se dokážu připravit tak jako dokonale
že potom jdu už na ten plac a vím naprosto přesně. Už tam není žádný prostor pro žádné pochybnosti, žádnou improvizaci. Já tu improvizaci v tom filmu moc nemám rád, já jsem rád, když se můžu dobře připravit a tady je ta příprava fakt jako 100%, protože ty máš ten filmový set s tím vším, co tam potřebuješ, k dispozici v té preprodukci, kdy máš na to kopec času, máš možnost si to namyslet, netlačí tě stres, čas, nervózní, prostě osvětlovač, nic a máš čas si to udělat, jak chceš a pak jdeš na ten plac a už neexperimentuješ. A tady tato workflow, to se mně hrozně na tom líbí, takže mě to strašně baví. To ti vyhovuje víc to, že ta předprodukce a vlastně ta postprodukce je hodně jako one-man show, ne? Že vlastně jsi možná i víc jako soustředěný na to, že si zodpovídáš sám za ten výstup a jsi schopný maximálně ovlivnit. Když to na tom placu je to už takový, že i když to máš připravený, vždycky tam jsou ty vnější elementy, že, který ti to můžou trošku zhatit. Přesně. A ty v tom vlastně, v tom standardním natáčení nemůžeš, nebo jako mohl bys udělat ty storyboardy tak, aby byly vizuálně téměř přesný, ale to by ti nikdo nezaplatil, protože to bys musel dělat ve 3Dčku s nějakým jako náročným renderingem a to jsou strašně nákladné věci. No, ale ta situace taky trošku změnila. Jo? Vlastně to, o čem povídáš, to je že 3D animatik. Jo? A ony ty animatiky v podstatě byly jednu dobu standard u velkých filmů, klasických hollywoodských filmů a díky teď tomu Unrealu se nám to dostalo do rukou tak, že vy vlastně nemusíte přerušovat tu pipeline, což je úžasný. Takže vlastně tam vzniká taková jako předpříprava, že z projektu, který je hrubě načrtnutý v tom 3D, se přejde rovnou do projektu, který se pak buduje dál, takový to blokování, jak se to někdy říká, se spotají ty bloky, které se pak postupně zesložitějí a podobně. A u nás třeba v těch klasických 3D programech, jako je, já nevím, Cinema, Maya, nevím, teď třeba hodně Blender populární, tak oni samozřejmě mají taky v sobě real-time rendering, takže už to vlastně není tak náročné, jako to bývalo, takže nám se vlastně ten real-time přístup začíná jako prolínat skrz všechny softwary. Jo? A já už teď třeba očekávám, kdy to začne pronikat ještě víc třeba do systému webu. Jo? Že vlastně Unreal bude mít třeba větší výstup třeba do webových prostředí, jako WebGL a podobně. A my ty věci pak budeme třeba s těma klientama rovnou sdílet online, jo? Že nebudeme muset ani řešit vůbec nějaký rendering. Jo? Jo? Že ten otázkou času, kdy to 3D pronikne až do takových úrovní toho real timeu. A v tom já třeba vidím tu hlavní revoluci a Unreal je teď určitě ten, kdo nese tu korouhev. To je jednoznačný. Jo? Protože tam ten nastavil takový technologie, který zatím se snaží ostatní replikovat a nejde jim to tak dobře, jako to má Unreal. No a teďka nejnovější takový, já sleduju takovej podcast, nevím, jestli je to podcast, youtuber jeden takový mluví o nejnovějších poznacích v AI vždycky a tam dává do placu takový ty papery, jako co všechno je už dneska možný. Jmenuje se to 2-minute papers, podívejte se na to, je to super. Děsivý, určitě děsivý. A vykládá tam, hodně se to týká AI a hodně té grafiky a hodně tam mluví často o NVIDIA. Neuvěřitelné věci, jak se to prostě posouvá. Teďka v podstatě už my jsme velmi blízko dosáhnout toho, něčeho jako je real-time path tracing, což pro ty, kteří nevědí, tak path tracing v Unreal Engineu je vlastně reálná, nebo simulace fyzikálního světla, když bych to takhle řekl. A ty rendery, které potom z toho lezou, tak jsou v podstatě už potom srovnatelný s offline renderem. Protože to je metoda, která se používá v offline renderu. Unreal Engine ve svém základu používá různý zjednodušený technologie, jako jsou třeba zapečený light mapy. Dneska už máme Lumen, který nějak simuluje světlo, ale pořád to rozlišení toho světla není takový, není úplně 100%, jsou to pořád kompromisy. Není to reálný, není to simulace reálného fyzikálního světla. Když to tady tohle je opravdu, jak bych řekl, fyzicky accurate, jak bych to řekl česky, fyzicky přesný, takže ty výstupy z toho jsou potom velmi realistický. A tohle dneska už jsme velmi blízko od toho, aby jsme to dělali fakt jako v real timeu. No a potom vlastně už bude možný dělat vlastně jako cokoliv. No. Takže nevím vlastně, proč jsem o tom začal mluvit. No ještě jsme trošku utekli z té otázky vlastně, jestli je lepší, jestli vás baví víc dělat jako v rámci
jako jednotlivce vlastně dělat si ty věci převážně jako sám nebo sami, pak k tomu přizvat nějakou partu lidí a pak si to zase jako nějakým způsobem pod sebou, pod svou vlastní kontrolu jako dodělat. A nebo máte radši tu práci, kdy je okolo vás víc lidí a vy si tak jako si jako různě jako manažujete a oni to pro vás dělají nebo s váma a jste takový ty jako dirigenti. Tak jenom ještě, Jaro, mi to řekni, ty vlastně co je pro tebe lepší? No, mě baví obě ty věci, ale jsem hrozně rád s lidma na tom protože takhle, ta moje práce je hodně často o sezení u počítače, kdy já dělám s Unreal Enginem nebo compositing nebo různý takovýhle věci. Takže jsem rád, když aspoň na tom place a na těch přípravách přijdu do kontaktu s reálnýma lidma, protože je to pro mě osvěžující. Takže já bych asi nemohl, jak ses na začátku ptal, vlastně na tu kombinaci těch živých věcí v kombinaci s tím 3Dčkem, já bych asi nemohl dělat jenom animáky, protože pak už by to bylo vyloženě jenom o sezení u kompu a já tam tu prostě lidskou interakci potřebuju a mám jí rád a bez ní by mě to asi nebavilo, takže jsem rád za spolupráci s lidma, ale pak mám třeba zase období, kdy si potřebuju od těch lidí odpočinout a na to je dobrá ta postprodukce, takže takhle vlastně to mám ideální. Takže taková ta preprodukce, dobrá produkce s lidma, postprodukce, asi takový jako mix. No, podle náročnosti projektu. Někdy to dělám sám, tu postprodukci, když jsou to menší věci, někdy to dělám v kooperaci s nějakým dalším týmem třeba. No. Jak to máš tenhle? Já to mám podobně, jo, protože samozřejmě záleží vždycky na velikosti toho projektu, jestli to je prostě menší projekt, jaký je na to budget, jestli člověk bez ty lidi zaplatí, protože s některýma těmi lidma není schopný člověk pracovat další dobu, protože nezaplatí. Jo, ale u některých těch projektů je to opravdu příjemný, přesně jak říkal Jaro, je fajn prostě na chvilku vylízt z té své produkční jeskyně, z toho svého prostředí, od těch počítačů, od těch strojů a na chviličku prostě tvořit někde ve studiu, venku. Zároveň je hrozně zajímavý i zapojit další výtvarníky, další tvůrce. Samozřejmě já se to učím co nejlíp distribuovat, jak to jde, není to vždycky snadný. Pro mě byly velice třeba zajímavý období třeba kolem covidu, kdy jsme hodně vlastně řešili ty hybridní způsoby spolupráce, kdy někteří lidi museli spolupracovat na dálku, s některými jsme točili, takže to bylo velice náročné. V té době jsme dělali několik velkých projektů, jeden takovou větší reklamu, to byla taková reklama, tenkrát jsme kombinovali různé technologie, i tak jako hybridního typu, kdy jsme nepoužili green screen, ale použili jsme IR světlo tenkrát s Honzou Černým, možná znáte to i vy, což byl takový zajímavý experiment. Bylo to z jednoho i důvodu, tenkrát jsem se proto rozhodl tu technologii oslovit nebo spolupracovat s těma lidmi kvůli tomu, že my jsme řešili, jakým způsobem potom to postprodukovat. Ano, už tenkrát trošku začala nabíhat ta doba, že se bude něco zavírat a pak během té naší produkce se to v podstatě zvařilo. A zjistili se, že nám to vlastně pomohlo, protože ty lidi pak dostávali v podstatě hotový materiály a mohli pracovat už rovnou s vykličovanými materiálama a podobně. Jo, takže to jsme dělali třeba s velkým studiem, tam jsem jakoby v podstatě s těma lidma pracoval, ale spíš komunikoval na dálku při nějakých jakoby spíš supervizích. Občas přišli na nějakou schůzku, ale pak jsme třeba dělali projekty, kdy jsme točili normálně na place, ale tam jsme museli počítat omezené množství lidí, protože víte, jaká byla doba covidová, kdy jsme měli omezené množství lidí. Nerad na tu dobu vzpomínám, ale v té době nám lidi samozřejmě chyběli hodně a každá taková akce byla skvělá. No a takže já mám rád jak práci s lidma na place, tak i v nějakém produkčním týmu. Pracoval jsem mnoho let v různých studiích, kde jsme třeba seděli 8-10 lidí v jedné místnosti a předávali jsme se to jak ty umpalumpové někde tamhle za polárním pruhem. Někde jsme si tvořili ty svoje animace, takže to je určitě fajn být se sehraným týmem, ale zároveň občas je fajn si od těch lidí úplně odpočinout a tvořit si takzvaný one-man show, udělat si nějaký menší projekt, nějaký menší vizuál, nějakou menší znělku, klip a na chvíli si odpočinout těch lidí. Takže oba dva ty pole mám rád. Ale vy jste oba vlastně zmínili během toho, co jste tady říkali. Ty, Honzo, že jsi měl nějaký přednášky, ty, Jaro, zase, že děláš různý jako workshopy nebo respektive jako YouTube, návodový videa a podobně. Z jakého důvodu vlastně třeba máte tu chuť nebo tu snahu vzdělávat lidi? Ale tak jako říká se, že pokud se za život něco užitečného naučíš a umřeš, aniž bys to předal dál, tak si to trošku tak jako promrhal ten život.
Takže já si myslím, že je to fajn předávat nějaké znalosti. Rád jako rozšiřuju ten tým těch lidí, co to umí. A prostě takhle přišlo za mnou když jsem začal dělat kurzy na Unreal Engine, tak za mnou přišlo pár lidí a začalo mě říkat jako hele, ty seš blázen, ty tady prostě rozdáváš svoje know-how jako téměř zadarmo. A já si říkám, no tak jako rozdávám, protože chci, aby to lidi uměli a to pak budeš mít konkurenci a to pak nebudeš mít kšefty, protože ti všechno vezmou. A já si říkám, tohle je tak jako prostě blbej zpátečnický jako mindset, to je jako úplný nesmysl. Já prostě budu rád, když to bude vědět úplně nejvíc lidí a budeme to moct dělat v týmu a budu moct třeba rozšiřovat ten svůj tým, ne, že si prostě budu někde v jeskyni prostě s Unreal Enginem, aby jako nikdo mě nevzal to moje bohatství. To je samozřejmě nesmysl, jo? Takže já se snažím vzdělávat lidi, snažím se rozšiřovat nějak tu svoji sociální síť a myslím si, že to je cesta, že pořád jako jsem přesvědčený o tom, že čím víc lidí zapojíš do toho tvýho sociálního okruhu, tak že je to pro tebe vlastně důležitější než ten skill samotný, jo, pro ten tvůj úspěch. Takže rozšiřuju to svoje pole působnosti, učím lidi a baví mě to, no. Určitě jako ta spolupráce s lidma, když člověk někoho učí, tak on učí často i vás. Jo, takže já tady jednu dobu jsem učil trošku intenzivněji, kdy jsem si teď vzpomněl na to, jak se říká, takový to ošklivý, kdo umí, ten umí, kdo neumí, ten učí. Jo. Já jsem vlastně 10 let ještě při práci učil. To bylo na Holarové škole, vyšší odborné škole a já teda na ty roky hodně rád vzpomínám, jenom prostě jsem potřeboval asi nějakou změnu tenkrát. To bylo nějak v roce 2017, 18, kdy jsem nějak přerušil tu moji výuku a samozřejmě to hodně dalo. Jo. Jako za tu dobu jsem potkal obrovské množství lidí. Dneska už si myslím, že to je třeba nevím, k 200 umělců tenkrát tou školou prošlo, možná nějak za tu dobu. A bylo to pro mě velice inspirativní, protože ty lidi přicházeli se svěžíma nápadama, zajímavými myšlenkama. My jsme tam měli třeba zajímavé klauzurní práce na různý témata, kombinace třeba zvířete, rostliny, jako 3D digitální projekt, nebo měli tam lidi třeba témata na nějaký jejich třeba vzpomínky, zážitky a měli je vizualizovat. A to bylo velice krásná věc, ale poslední roky se třeba tomu už tolik nevěnuju a jako chtěl bych se k tomu vracet. Jo. My jsme měli nějaký takový ty festivalové přednášky a podobně, ale tam je to takový spíš, že člověk něco jako vydá ven, ale už se mu to tolik nevrací. A já třeba nepatřím úplně takový té online generaci, která komunikovala na první dobrou přes internet, že bych třeba dělal nějaký kurzy a podobně, tak to dělal třeba Jaro. Takže já si tomu spíš hledám cestu. Ale už si to trošku začal, ne, teďka? Trošku se snažím jakoby začít víc komunikovat ven, protože já jsem právě spíš takový ten jako offline člověk, kdy jsme to spíš dělali právě takhle jako v učebnách a podobně. Ještě jsme ani třeba nenahrávali videa, takže teď to začínáme nějak dělat a pro mě je to určitě zajímavá výzva v tom, že vlastně člověk se vždycky i osvěží v tom svém pohledu na věc, jak jsme si říkali na začátku, aby nezůstal hotovej. Jo, prostě protože hotový nejsme nikdy a ten člověk se musí aktualizovat o ty dobrý nový nápady. Ale já jsem byl třeba taky přesně takhle offlineový člověk a připadalo mě divný, blbý prostě se nějak vůbec prezentovat, jo. A pak jsem si uvědomil, že je to fakt jako hrozně potřeba a že bez toho to tak trošku nejde, zvlášť když jako, jo dobře, když si chceš točit tady v Praze, máš tady pár známých z filmového průmyslu nebo z hudebního a točíš pro ně klipy, tak jako dobrý. Ale jakmile chceš s tím do světa, tak prostě musíš se umět jako prodat, marketovat a to já se učím teprve posledních pár let, ale taky to není nic, co bych měl jako přirozeně. Jo? A když jsem prostě slyšel nahrávky sebe nebo viděl sebe na kameře, tak jsem vždycky jako z toho šílel, že je to strašný, že nemůžu nikdy jakoby prezentovat svoji vlastní osobu, protože jsem jako neuměl jsem se prodat, neuměl jsem mluvit, ale všechno se to dá naučit a je to prostě hrozně potřeba, takže určitě je jako, do toho, no. Určitě jako, tak jako ona ta komunikace je vlastně hlavně o tom, že my, když těm lidem předáváme ty zkušenosti z té tvorby, tak je to i o tom, že vlastně my si uvědomíme, že to je to starání se o druhý, že vlastně my neděláme něco
jenom pro sebe. Jo. Proto já třeba když jsem byl na té škole, proto jsem tam byl, spousta lidí mě o to odrazilo a říká, hele, dělal ten biznis, tady bokem prostě jednou týdně někam chodíš na školu. A pro mě to bylo prostě to, že jsem si uvědomoval, že člověk trošku přináší něco těm lidem a když teď zpětně ty lidi potkávám a vidím je, že to dělají, že jsou to 3Dčkaři, že prostě jsou to ilustrátoři, že třeba je to úplně nepoznamenalo, když je člověk prostě učil 3D, ale je to obohatilo, tak vlastně je to skvělý a zároveň ono, přesně jak jsi říkal, oni pak vznikají ty reální sítě, kdy ty lidi se pak navzájem pomůžou, pak dokonce i spolupracují. Stalo se mi, jsme takhle se studenty i spolupracovali, jsme něco vytvořili, oni si založí firmu, pak je tam nějaká výměna, to všechno funguje a je to skvělý. Jo. Takže myslím si, že to prolínání toho offlineu digitálu, ono bude i čím dál víc, protože teď ty akce zase se začínají vracet po tom covidu, takže já věřím tomu, že i těch víc profesních akcí nám tady přibyde v Praze a v Čechách. Už se to začíná obnovovat. Nehledě na to, že jedna věc, kterou jsem teda ještě nezmínil, která je velmi důležitá, co se týče toho třeba učení, tak je, že ti to může poskytnout fakt jako pasivní příjem pro to, abys ty si mohl dělat, co chceš potom. Jo. Takže to je třeba úplně... Ve státním školství je to velice nevýdělečná záležitost. No jasně. Myslím třeba to, co dělám já, jo, že fakt jako pro mě není teďka problém se věnovat něčemu, co mě peníze nevydělává, dělat si experimentální filmečky, teďka experimentuju s AI, Stable Diffusion a všechno tohle. To mě nevydělává, ale jsou to věci, které třeba jednou budou, které mě zajímají, má to potenciál a díky tomu, že já vlastně mám teďka ten kurz, který vlastně jako nabízím nějak, tak se tomuhle můžu věnovat a nemusím se spolíhat na žádný, že bych musel točit něco, co třeba nechci. No. V tomhle je to taky super. No, to je pravda, no, že ono vlastně to učení je vnímaný, nebo bylo dřív podobně vnímaný, jako že člověk vlastně dělá něco, co se mu nevyplatí, logicky, ale dnes je ta doba jako úplně jiná. I vlastně ty tvoji potenciální jako zájemci o ten kurz nebo o to jako se něco naučit, už to není jenom tady prostě okruh tvůj nejbližších kamarádů nebo město, ani stát, ale už je to vlastně jako téměř neomezený. No. A další věc, to si ty zmínil, Honzo, že vlastně člověk jistý moment dozraje, už to není jenom on, ale zkrátka to začne prostě řešit taky to své okolí. No. Takže to kvituji tohleto. Jakým způsobem, nebo co děláte pro to, abyste furt jako udrželi krok s dobou? A vůbec jako ten nával těch technologií, jo? Já se považuji člověka technicky relativně jako zdatnýho, a to jakože opravdu se snažím to sledovat a občas mi z toho už jde prostě hlava kolem. Jsem z toho občas jako nervózní, občas člověk ztrácí i motivaci. Jak to vnímáte vy tohleto jako extrémně rychlý tempo? No, to je takový to FOMO, že se lidi bojí, že něco utíká, že to musí stíhat všechno. Jo? Jestli více a rychleji je lépe, otázka je, jestli to je opravdu tak správně. Jo? Ale já si teda, jestli jsem si vzal slovo, tak já myslím si, že tady jde asi opravdu hodně o to, že to člověka musí právě bavit. A i o té komunikace s těmi lidmi, mimochodem i ta výuka a setkávání se na těch akcích a výměna těch názorů, to určitě je důležitý, protože člověk musí nějak jako rozlišit ty věci. Já jsem nedávno slyšel takovou statistiku, že údajně nějakých 2 až 3% lidí je schopných sledovat aktuální vývoj těch technologií a referovat o tom. Ale to neznamená, že jsou schopni ovládat. A pak jsou to schopni referovat a předávat dál. A teď ještě, jako, kdyby to člověk chtěl stíhat, to je téměř v nelidských schopnostech. Proto je to o týmu a o předávání informací. Takže já to mám asi tak jako intuitivně, že prostě když cítím, že to řešit nemám, tak tu věc nechám ležet, řeknu si, hele, tohle vyřeší za mě někdo jiný, pak to s někým zkonzultuju. A když prostě cítím, že tohle se fakt sakra měl věnovat, třeba sledovat, co se děje s tím AI, nebo jakým způsobem se bude vyvíjet dál 3D grafika, tak to jsou věci, které mě třeba zajímají a tím se furt zabývám. Já mám strašný FOMO třeba, to je úplně nejhorší, jaký jsem kdy měl, vlastně teďka hlavně s tím příchodem AI a všech těch nástrojů. A já fakt jako sleduju to každý den, koukám na různý videa, čtu si různý články, ale vždycky, když něco najdu, tak mám pocit, že jako to musím hnedka jako se to naučit a zkusit a jsem přehlcenej všema těma věcma, co vlastně bych chtěl udělat, co bych chtěl zkusit. Trošku frustrovaný i z toho, že na to fakt nemám na všechno čas. Chtěl bych to všechno zkusit, všechno mě to hrozně zajímá, ale ten čas je omezený, takže vlastně jsem z toho i trošku jako frustrovaný, že musím některé ty věci vyškrtávat a
že nemůžu dělat všechno. No. A do toho samozřejmě to není jenom o těchto nástrojích, není jenom o videích, ale mě baví spoustu dalších věcí, takže já mám FOMO jako prase prostě a je to můj asi největší problém teďka, že cítím pořád takovou jako nervozitu z toho, že vlastně mám pořád pocit, že kterýkoliv moment může přijít ten game changer, který nechytnu. No, vždy ujede vlak. No. No, ona je ta atmosféra hlavně zesilovaná strašně moc, jak jednak těma korporátama, který na to tlačí, protože to, že vymlátí ty peníze a chytnou ten moment, být ty, co prostě se chytli toho hlavního proudu, ty zlatý žíly. No. Tak. A vedle toho i ty tvůrci, kteří opravdu ještě nastavují, pojďte se, co se v tom všechno dá dělat a podobně. No, je to otázka. No. Jako já jsem nedávno měl perfektní rozhovor s jedním klasickým, nebo respektive digitálním umělcem, který prošel klasickou školou. A ten říkal jednu takovou pěknou myšlenku, ten říkal, hele, jako já doufám, že tohle povede k tomu, že lidi třeba, kteří dělají to řemeslo a mají pocit, že musí se zase strašně adaptovat, tak na který si řeknou, no já to kašlu, budu dělat třeba trošku jiným způsobem, ale půjdu se po svým. Jo? Že ty lidi v podstatě se udržejí dál v tom svém jakoby zenu a budou schopni dál tvořit a nebudou mít pocit, že nemá nic smysl, jo? Protože to některým lidem jako připadá. Jo? Jako, možná se k tomu potom dostaneme k toho AI nebo nějaký takový témat, ale třeba ilustrátoři a lidi, co dělají třeba statickou tvorbu, můžou mít teď reální depresivní stavy, protože si uvědomují, že nestíhají třeba tu nabídku, poptávku v rámci na to AI, protože to je úplně jiný způsob tvorby než klasická kresba, malba. No, když jsme u toho už AI, tak jak to vnímáte, ten rychlej nástup? Jako, protože já jsem k tomu zaujal velmi rychle radikální názor a to i z toho důvodu, že mám ten technologický background, jsem vlastně vystudovaný ajťák, nástrojař, takže jako tak nějak tuším a chápu, jak se dají technologie kombinovat a za těch, prostě to už je dneska 18 let, co jsem vlastně z té školy vylez, tak vlastně, jakmile to AI se objevilo, tak já jsem rovnou prostě vyhodnotil, že ten náš segment se jako velmi zásadně změní z několika různých důvodů. Jednak protože ta klasická, dejme tomu třeba reklamní tvorba, prostě je finančně jako neudržitelná, že prostě se vynakládají jako nesmyslný jako prachy na něco, co ve finále vlastně nemá žádný smysl, hlubší, jenom vydělat jako zase nějaký jiný prachy. Takže jsem třeba přesvědčený o tom, že v následujících jako pár letech, opravdu se může stát to, že třeba reklamní segment úplně jako přestane natáčet reklamy. To stejné, co se děje třeba s videoklipama poslední dobou, to jde tak jako řekl bych, téměř do úpadku, protože ty společnosti si uvědomují nahrávací, že už to dneska není tahoun, že už se vydělávají ty peníze jinak a že už to není tak silný marketingový nástroj, jo? Tak to stejné se může stát s reklamou. Je to změna nějakého trendu jako a teďka asi spíš, jestli se budeme bavit o jako technologii té výroby, no, pojďme si říct jenom, jak třeba vnímáte budoucnost a potenciál AI z hlediska právě tvorby nějakých audiovizuálních výstupů, jo? Protože jako vy z pozice někoho, kdo s technologiemi pracuje, umí pracovat, umí kombinovat, ale jako na vrcholu toho celého řetězce, je to takový ten, jak jsem už zmínil, jako dirigent, tak pro vás to bude jen jako v podstatě asi další nástroj, ale spousta lidí pod váma. Jasně, ten způsob výroby těch videí, ta AI se tam bude čím dál víc implementovat. Dneska už se tam implementuje úplně běžně ve stádiu přípravy storyboardů, concept arty. Na to už se dneska používají image generátory. Bude tam pronikat čím dál víc. Tady tato technologie už to proniká i do té videoprodukce samotné. Já už třeba jakoby i ve svých kurzech na Unreal Engine učím, jak používat generátory obrázků, jako je Midjourney, k dotvoření nějakých matte paintingů v Unreal Engineu. Takže tam už to je taky, bude to tam pronikat čím dál víc. Teďka uvidíme to, že se tam začnou promítat přímo generátory videí, které se můžou používat už dneska jako třeba pozadí. 3D modely. Jasně, 3D modely tam ještě úplně není, ale to není úplně ono. Ale už se to tam blíží, takže to tam bude pronikat čím dál víc. A my s tím budeme muset umět pracovat, protože je to tak trošku jako naše povolání. Moje teda. Jsem prostě takovej
technik, pracuji s Unreal Enginem, takže se to ode mě tak trošku očekává. Hodně lidí říká, že taková ta doba, kdy si zadáš jenom prompt a vyplivne ti to hollywoodský film, takže je velmi blízko. Já si to jako úplně nemyslím, protože tvořit video... To, co máme dneska, tak jsou generátory, které dokážou dělat pěkný rozpohybovaný obrázky. Ale jsou to pořád rozpohybovaný obrázky. Není tam vlastně žádná filmová akce, je to nějaký slow motion. Vypadá to moc pěkně, je to zatím nepoužitelný. Myslím si, že to nebude trvat tak, že to nebude tak rychlý, jako třeba v případě Midjourney, že hodně lidí říká, hele, podívej se, kam se Midjourney dostalo za 1 rok, bude to taky s videem. Já si to úplně nemyslím, protože generovat jako konzistentní video je exponenciálně náročnější úkol, než vygenerovat obrázek. Takže já si myslím, že máme možná nějakých 5-10 let. Ale to nic nemění na tom, že samozřejmě to AI bude pronikat čím dál víc do naší práce. No já vlastně souhlasím v hodně věcech, takže já bych k tomu dodal spíš jako svou myšlenku, kterou jsem kdysi měl, když jsem tu automatizaci začal sledovat, protože to byly nějaký ty první bety, že Dolly a Midjourney a tady to, že jsem to nějakým způsobem zkoušel, viděl jsem, co to dělá. Když jsem se o tom poprvé zmiňoval, to bylo asi před 2 lety na jednom festivalu, myslím, že to bylo na Metronomu, tak mi tam moderátor té akce říkal, no, přinesl jsem tam vytištěné obrázky z Dalí a z Midjourney, poslal jsem tam mezi lidi a on říkal, no to je taková jako zábavná věc, kterou chcete pobavit jako tady lidi na akci, že jo? To není jako nic jako víc. A říkám, ne, to je prostě game changer. Vy si neuvědomujete, že ta věc, jí jsem prostě napsal text a ona vám tady vytvořila nějaký obraz. No a teď, abych se oslým můstkem vrátil k té své myšlence, tak myšlenka taková, že já jsem si vždycky myslel, že v té automatizaci bude první sešrotovaný ty nudný, opakovaný mechanický věci typu vybarvování, já nevím, v 3D grafice třeba rozklad modelů do takzvaných UV map nebo řešení takových těch různých technických věcí na pozadí, takových těch věcí, které vlastně spousta těch lidí v tom procesu vadí, jo, třeba nějaký vyřezávání těch maskování a podobně. To se částečně taky děje. Taky jsem si myslel, že první, kdo bude na bílidně, je vlastně hyperrealismus, že to budou vlastně jako ty 3D scény, které jsou fotorealistický. Tam se to taky trošku začíná dít. Ale momentálně cítím největší útok v rámci AI na kreativitu. Jo, na tu vnímání té kreativity, aby nebyla vnímaná běžnýma lajkama, a na to jsem hlavně zvědavý, na lajky a na klienty, aby nevnímali tu kreativitu inflačně. Protože oni řeknou, teď já si to zadám do ChatGPT, ta napíše jednoduchý plot scénáře, anotaci, napíše návrhy promptu, vyhodí to pár obrázků, mám tady nějaký už skoro hotový storyboard. Proč bych to měl zadávat nějakému člověku, který vám to bude vytvářet 10krát díl a 10krát dráž. Takže samozřejmě tohle je jedna z věcí, která je reálný problém, který už jako teď se děje. A zároveň tam vnímám z toho pohledu toho využití AI, to pozitivum. To se vlastně taky už děje, my to pro ty storyboardy samozřejmě používáme, aby jsme stíhali ten krok s tou dobou. Ale zároveň si myslím, a pro mě teda, proto já třeba se neprezentuju nějakýma generovanýma věcma AI a podobně, protože si myslím, že je třeba nadprodukce těch obrázků. Jo? Myslím si, že to nebude určitě ta statika, nebude to určitě ta ilustrace, těch budeme hodně, těch jsou miliony denně, to teče prostě každý den online nekonečné množství obrázků, ale myslím si, že to budou ty komplexní díla, kdy prostě si sednou 2-3 tvůrci a řeknou, hele, vždycky jsme směli o tom, že chceme udělat ten film. Nikdo nám na něj nedal peníze, my ho teď uděláme. Jo, já souhlasím s Jarem, že ještě nejsme tak daleko, aby ty věci byly tak dokonalý jako běžná filmová produkce, která stojí miliony, ale je jenom otázkou času, kdy tam dojdeme. Jo? Protože donedávna se stávalo, že třeba Midjourney dělalo, já nevím, 10 prstů, 7 prstů, 2 ruce, jedna lezla z hlavy, druhá, já nevím odkud. To už se dneska neděje, protože ty systémy už mají ty opravy, Stable Diffusion, který je zadarmo, tak ten vlastně to taky umožňuje a funguje velice dobře. No teď je otázkou času, kdy se třeba naučí ty systémy chodit. Jo? Už jsou tam nějaký systémy Coster. No, nebo pracovat s Unrealem třeba. Pracovat s Unrealem a podobně. A že já si myslím, že cesta, ta smysluplná za mě, je taková, aby tam byl vždycky majoritní dotek člověka. To znamená lidi, co něco naskicujou, co něco vymyslej,
čemu dají to poslední slovo, to lidské slovo, a pak teprve ten dělník, to znamená ta AI, která to za ně udělá. Jo, ale nemyslím si, že by to mělo dělat úplně kompletně AI. Jo. Já třeba to z té budoucnosti úplně nefandím, i když si myslím, že s ní bojovat budeme, protože vidíme třeba AI influencery. Jo. Lidi je sledují, milujou to, já nevím proč. Dělá to čísla. Učí se to. Ale ještě, abych se vrátil k té zapojení AI při té tvorbě, tak vlastně takový nějaký logický další krok, který tak nějak předpovídám, že se stane teďka, tak že bude zapojení AI do modifikace toho finálního vlastně jako výstupu. Jo. Teďka si vem, že ty uděláš něco ve 3Dčku, nemusíš se úplně tak strašně jako piplat s těma texturama a s tím svícením, uděláš nějaký jako koncept nebo jako scénu, kterou nemusíš renderovat úplně pomocí toho nejdelšího renderovacího času. Uděláš něco, co nějak vypadáš. Dodáš té AI jakoby ten obsah a pomocí té AI dotvoříš vlastně ten vizuál do něčeho, co třeba ty chceš. Já nevím, jestli jste viděli věci, jako je Magnifix AI, teďka to bylo, já jsem si to zaplatil, byť to bylo docela jako pálka, tyjo, za to chtějí nějakých 60 € nebo kolik na měsíc, ale nicméně jako jsem to zkoušel a oni dokážou vlastně třeba z velice low poly starých her udělat fotorealistický jako obrázky. Jo. To se děje u Mafie teďka. A tohle, kdybys aplikoval vlastně na video, samozřejmě tam bude problém s nějakou časovou koherencí. Ale to se vyřeší. Jo? A myslím si, že nějaký takovýhle AI filtry budou na video, budou jako ta next big thing tady v té naší branži. Vlastně se změní ten systém toho způsobu, jak my vlastně uvažujeme o renderingu. Protože momentálně se snažíme simulovat světla, řešit prostě nějakým způsobem tu stylizaci až ex post. Samozřejmě je tam ta daň za to, že ty lidi nebudou mít tak snadnou možnost to zpětně upravovat. Jo? To víme, že tam ta cesta není tak snadná u toho AI. Jo? Že AI vlastně zavírá dveře tomu jemnému kreativní práci s tím obrazem, kdy může měnit jednotlivé složky toho obrazu. To tam pořád ještě úplně nejde. Sice tam jsou nějaký ty selektivní štětce, kdy někdo řekne, tady tu část změníme, tam něco přidáme, tady něco ubereme, tady rozpohybujeme lísteček, tady ptáčka, jo? Ale je tam asi problém i v tom, že to AI bude reverzně těžký upravovat. To zatím nejsou na to zatím moc techniky. Je to tak, no, ale vlastně jde jenom o tu míru té kontroly, do jaký míry chceš přizpůsobit ten finální výsledek, aby se lišil od toho vstupu. Jo? Já si myslím, že ono bude fakt jako stačit někdy dotáhnout jenom ty drobné detaily a posune to ten výsledek úplně někam jinam a to ta AI bude umět. Já jsem viděl třeba, a to už je nějaká doba zpátky, je to třeba už rok, kdy vyšlo strašně zajímavý video z GTAčka, kdy někdo vytvořil nějaký jako AI filtr a vlastně nahoře si měl ten originál, výstup z toho GTAčka, dole protažený tím AI filtrem. A byl to vlastně filtr, který byl trénován na dashcam jakoby z aut, který projížděli ulicemi někde prostě New Yorku nebo někde. A tady tohle AI na tom bylo natrénovaný a vlastně předělalo ten výstup z toho GTAčka do fotorealistického fakt jako výsledku. Nevím, jestli teďka to asi nebylo ještě jako v real timeu, ale někdy nějak se to tam jako docela blížilo. To byl nějaký postfiltr takový, který trošku snížil tu frekvenci toho videa, ale... Jo. No, tak to se objevilo na nějakých sociálních sítích. Vím, že teďka Mafia nebo různý lidi jako přetvářejí Buffy a že se to stává takovým jako trendem. No. A tohle nebude jenom ve videích, ale i ve hrách. Tohle si myslím, že je takový další velký step, který bude vlastně posune ty hry už do úplný fotorealističnosti. Protože to už máme dneska vlastně AI filtr, vlastně co NVIDIA DLSS, nějaký dopočítávání nějakých snímků, dopočítávání rozlišení, to už je AI. Jo? A jenom se to trošku posune na jinou úroveň a bude to dopočítávat i různý detaily, textury a takhle. Ta technologie už dneska na to je, jenom to možná není ještě tak rychlý, ale jsme už téměř tam. Tak... No jenom, já bych to možná ještě přiblížil, protože ne každý má takový rozsah jako vy, co se týká těch technických jako věcí. I já třeba, já se ptám, jestli to chápu správně, tak představa, že vy tady sedíte prostě u stolu, povídáte si, tak s pomocí nějakého AI filtru to tak může vypadat, jako když si povídají dva mafiáni, prostě budete oblečený v 80kových hadrech a to, jak budete teďka hrát a mluvit, tak vás tohle už dneska umí, Stable Diffusion, ale není to ještě dokonalý. Jo? Ono samozřejmě, čím víc to předěláváš,
do nějaký, čím víc se to liší od toho vstupu, tak tím je to náročnější a tím víc tam dochází k různým potom glitchům a tím víc se to prozradí, že je to vlastně AI generated. Takže já úplně nemluvím teďka o těch případech, že bych fakt někomu vyměnil kompletně v oblečení nebo tak. Mluvím jenom o tom, že třeba já svůj výstup z Unreal Engineu, který je téměř jako ty výstupy, třeba když se podíváte na ty mý videa, co já v tom dělám, tak je to jako téměř fotorealistický. Ještě to tam úplně není. Je to téměř. Ale ta AI to bude schopná dotáhnout pomocí velmi jemných změn do vlastně úplně reálně vypadající věci. Jo? A samozřejmě tím, jak se bude zdokonalovat, tím větší změny ty si budeš moct dovolit. Je to tak, no vlastně dneska třeba, když nebudeme úplně tak jako extrémní, tak ono stačí, že už jenom ty AI systémy nebo ty automatické generativní systémy, které třeba zvyšují kvalitu toho obrazu a můžeme dneska čistit za zlomek ceny, co bylo dřív restaurování filmu, tak je to mnohem snazší. No a teď, když si vezmeme třeba obrázek, který prostě upscalem přes nějaký AI, tak tam dodá ty detaily, praskliny, texturu, podobně. Jo. Takže taky si myslím, že tohle je jako konstruktivní cesta, že tam je pořád ten vstup toho člověka, který udělá tak v fouzovkách 3D skicu nebo tu scenografii a pak to AI používáme jenom pro tu finální kolorování. Já to vždycky připodobním třeba k tomu, že když se posílaly kreslené obrázky rukou někam na kolorování, tak to se posílalo třeba do nějakých studií do Indie, někam prostě, kde bylo spousta lidí a oni ručně vybarovali ty obrázky za poměrně jako malý peníze, což bylo vlastně jako dost smutný, tak tímhle s tím samozřejmě ta práce jako odpadá, ta mizí, jo? Protože to AI to reálně je schopný vybarvovat. A stejně tak, jako jsme tady schopni řešit nějakou hyperrealistickou tvorbu, o kterém Jaro, tak jsme tady schopni napodobovat různý výtvarný styly. Jo? Jako v podstatě můžeme si vytvořit modely, které odpovídají různým výtvarníkům z různých dob. Dokonce můžeme v podstatě vytvořit svoje vlastní modely, pokud člověk má vytvořený spousty obrázků, tak to může natrhnat na vlastních obrázkách a ten model se naučí jeho vlastní styl. Což je právě jedna z věcí, která je trošku taková mírně inflační, protože pak najednou někdo řekne, no ale proč bych to vlastně kreslil? Jo? A to je otázka právě třeba pro ty lidi, co dneska se budou učit na školách klasickou malbu, kresbu, až si tohle uvědomějí, jak to budou vnímat pro svou budoucí kariéru. Jo? Jako jestli budou chtít třeba trávit čas tím, že se budou učit hyperrealistickou malbu. Jo? Jestli třeba nebudou se snažit tu malbu posunout někam jinam. To právě třeba říkal kolega malíř, ten říkal, tak to tenkrát ty lidi, když přešel fotoaparát, místo toho, aby malovali reální lidi, tak začali třeba dělat surrealismus, kubismus a hnalo to do jiných stylů. A byl tam ta pozitivní reakce, že ty lidi, když zjistili, že za ně něco dělá automat, tak v té chvíli dojde na to, že oni začnou přemýšlet o tom, že jsou i jiné cesty, jak se můžou vyjadřovat a že tady jsou jiný moderní způsoby té stylizace. Tak tomu já doufám, že třeba to AI nás dovede, ale to AI je mnohem větší změna než fotoaparát. Jo, já to třeba nevnímám jako nástroj. Jo, není to jenom jako nástroj. Uteďme od AI. Ještě jedna věc, která se tady dost často objevovala nebo zaznívala, jsou hry. Ty jsi taky mluvil o virtuální realitě, rozšíření realitě. Máte radost nebo těšíte se z toho, že se to jako ty cesty těch různých jako směrů technologických pomalinku, ale jistě jako slučou? Vnímáte to jako do budoucna, že by to pro vás mohlo být další zpestření té vaší práce? Jak udělat na třeba jako hře nebo najít nějaký jako hybridní model mezi hrou a filmem nebo... Já jsem na jednom takovém projektu pracoval, nakonec jsme to teda nedokončili, ale bylo to zajímavé, propojovali jsme tam vlastně herce natočený na green screenu s Unreal Enginem a s tím, že ten člověk se tam mohl v té scéně nějak jako pohybovat. Takže něco takového jsme dělali. Já si myslím, že teďka v tomhle odvětví se bude dít další velká revoluce a to je, že vlastně dneska už jsme schopni udělat něco, jako je volumetrický 3D video. Jsou jakoby první nějaký experimenty, je to takovej light stage se tomu říká, kde se to točí, taková jakoby koule, kde jsou ze všech směrů světla, ze všech směrů kamery a vlastně tady tato technologie natočí nějaký volumetrický video, vlastně video, který je v 3D prostoru a
tohle video potom půjde implementovat určitě do herních engineů, jako je Unreal nebo Unity, a tím pádem i do her. Takže si myslím, že tam bude to zajímavé propojení, až se tato technologie tam dostane, což si myslím, že bude už velmi brzo a že už to tam téměř je. Takže tohle bude hodně zajímavý. Co Apple Vision Pro? Těšíš se? Budeš kupovat? No já jsem samozřejmě k tomu nadšený, že se to vyvíjí dál. Zároveň jsem i skeptický, vidím obě dvě stránky té věci, protože já jsem se do virtuální reality, která souvisí trošku s game designem, dostal před zhruba 7 lety, kdy jsem pak následně navázal docela úzkou spolupráci s Brains Immersive, kdy jsme dělali nějaký virtuální projekty a různé instalace. A tam právě ten game design jsme hodně využívali. Jo. My jsme tam dělali takové ty věci, kdy jsme se snažili jakoby propojovat třeba přístup divadla a herního přístupu a filmu. To je takový klasický divadlo, kdy máte nějakou scenografii, ale zároveň jsme třeba porušovali některé pravidla, které jsou v klasickém filmu, že třeba když na vás koukala herečka nebo herec, tak se třeba dívali do očí. Což je úžasná věc ve virtuální realitě, že vy můžete vlastně jakoby zažít tu inkarnaci do té postavy, do toho hlavního hrdiny a odžít si ten příběh na vlastní kůži, což je úplně jiný způsob vyprávění, než když pustíte si film v kině nebo já nevím, na obrazovce doma u televize, jo, tak to je vlastně to, co já vnímám velice zajímavý a určitě propojování filmů a už jsem to tady vlastně říkal, ta interaktivní filmy jsou pro mě něco, co si myslím, že bude čím dál zajímavější a bude to lidi motivovat k té tvorbě. Jo. A Apple Vision jako takové, jako to zařízení, ještě jsem ho neměl na hlavě, takže vám to řeknu, že ho uvidím. Jo. Ale z toho, co o něm vím, tak je to plný zajímavých technologií. Zároveň to Apple, který to hodně postavil na designu, a vedle toho ještě existuje Meta, která taky vyrábí velice zajímavé technologie. Jo. Takže oni budou spolu poměrně trošku zápasit v tom, kdo bude udávat směr tomuhle průmyslu. Myslím, že to je dobře, jo, že tam je nějaká ta konkurence a budou se navzájem motivovat. Odskočíme. Kreativita. Čím ji živíte? Jak v sobě živíte kreativitu? Já se jich spíš snažím jako ne zabít, ale nějak trošičku redukovat. Protože jsem kreativní až moc. A někdy mě to překáží. Co to projevuje? Pořád mám aktivní mysl, pořád nad něčím přemýšlím, nemůžu to zastavit, často nemůžu večer v noci usnout a myslím si, že to není úplně zdravý, jo, že bych měl zkusit nějakou meditaci třeba. Předtlak té kreativity před spánkem je docela časté, to znám. No. A člověk tak potom ztrácí schopnost si jako být v tom přítomném okamžiku a užít si ty běžné jako momenty, které se v životě dějou, protože seš pořád někde ve své hlavě a pořád máš nějaký nápady a trošku máš problém potom se zastavit a být třeba tady a teď, což se mně děje, takže já se spíš snažím kreativitu umlčet někdy. A teda taky nechodím na nějaký posilovny na kreativitu, že bych posiloval. Já si myslím, že ta kreativita asi, jak to říct, když člověk načerpá hodně inspirace, který je kolem má spousta, tak je to takový jako přetlak, taková bytostná potřeba to vydávat ven a tak asi Jaro má hodně inspirace okolo sebe. Jako, myslím si, že ten svět je plný zajímavých věcí, které nás inspirují k tomu tvořit. No a asi ty témata a věci, které člověka stimulují. No. Hodně často jsou to knihy, někdy je to úplně obyčejná věc, jako že člověk jde někam do lesa, filmy, hezká hudba. To je poslední otázka v podstatě, jak odpočíváte. Takže les a hudba a knihy. No, v mém případě teda si mám odpojit, tak já určitě tím, že se odpojím na chvilku od toho online a skočím někam do lesa, cestování, zaplavat si, zapotápět si někam. Mám rád spaní, rád spím, jo, protože snění to je skvělý způsob, jak se i nechat inspirovat. No a posazení s kamarády u dobrého vína, čaje a nějaké zajímavé diskuze, to je výborná relaxace. No tak já mám na to takovou speciální metodu, že jdu tak kolem 11. do postele a zhasnu a jsem tam někdy až do druhého dne. A tohle je fakt super. A musí se to opakovat každý den a je to výborný. A kromě toho neodlišuju, co je odpočinek a co je
co je práce. Já vlastně jako odpočívám pořád a zároveň pořád pracuju. Když nemám co nebo ono se nestává, že bych neměl co na práci, spíš jako třeba sleduju nějaký videa, hodně YouTube, pořád se něco učím, nevím, jestli je to vlastně práce, nebo to je odpočinek. No. Nemám tam tu hranici asi. Kluci, díky. No. Byl to skvělý pokec. Taky díky. Bavilo mě to. Snad to budou lidi rozumět. Bylo to hodně, si myslím, nerdský, až bych řekl. Skoro jo, no. A vám, co nás posloucháte, děkuju, že jste doposlouchali tento díl až do úplného konce. Dejte mi vědět, pokud vám přišel přínosný a jaká další témata nebo hosté by vás zajímaly. Podcast Všechno bude jinak můžete poslouchat na platformách Apple Podcast, Spotify, YouTube a pokud si nechcete nechat ujít další díly, tak ho nezapomeňte odebírat. Díky moc a mějte se fajn.